Přesně před 150 lety jsem vydechl naposledy. Nebylo to zde, nýbrž v Praze. Ale téměř před 232 lety jsem se na tomto místě nadechnul poprvé. A proto jsem vás sem zvolal. Chci vám ukázat, jak a kde jsem žil a co jsem vám zanechal. První světlo světa jsem spatřil večer 17. prosince roku 1787. Narodil jsem se otci Josefovi a matce Rozálii, kteří toho času sloužili ve službách rodu Dietrichštejnů na zámku v Libochovicích a nedaleké Budyni nad Ohří. Možná právě při dětských hrách v tomto zámeckém parku a jeho okolí ve mně začalo klíčit semínko touhy po odkrývání zákonitostí přírody. Bohužel záhy jsem ztratil otce, ale důležitého vzdělání se mi i tak dostalo na piaristické škole v Mikulově. Přáním mé matky bylo, abych působil jako učitel a duchovní. Piaristické gymnázium mě k tomu mělo také připravit. Ovšem filozofické spisy, ke kterým jsem se v průběhu dalšího studia dostal, změnily můj pohled na svět a já se rozhodl z tohoto řádu vystoupit a pokračovat ve studiích filozofických. Významnou roli v mém životě sehrál rod Hildbrandtů z Blatné, u níž jsem od roku 1810 působil jako vychovatel mladého pána Ferdinanda Hildbrandta. Díky všestranné podpoře barona Františka Hildbrandta jsem úspěšně dokončil studia na filozofické fakultě, následně i studia na lékařské fakultě. Léta páně 1818 jsem získal post asistenta v anatomickém ústavu. Léta plynula a já byl nucen Prahu i univerzitu opustit. Mé profesní patálie nebraly konce. Až jednoho dne mě obeslal vzácným dopisem Jan Nepomuk Rust s nabídkou ucházení se o post profesora fyziologie na Pruské univerzitě ve Vratislavi. Tu jsem s díky přijal a mohl tak nadále pokračovat ve své badatelské činnosti. I přes počáteční problémy a chladné přijetí jsem byl v letech následujících opakovaně zvolen děkanem Vratislavské fakulty. Nebál jsem se spojovat vlastní poznatky s filozofickými úvahami. Stal jsem se přítelem Johanna Wolfganga Goethe, který byl fascinován mými pracemi. Vratislavské období mohu se vší skromností prohlásit za mé nejúspěšnější. Pojal jsem za manželku Julii Rudolfi, dceru mého dánského kolegy. Narodili se nám z lásky zrozené dvě dcery a dva synové. Epidemie cholery mi odnesla obě mé dcery a o rok později i mou milovanou Julii. Od té doby jsem se ještě více upínal k vědecké a badatelské práci. Roku 1839 jsem stál u otevření prvního fyziologického ústavu ve střední Evropě právě zde ve Vratislavi. Vždy jsem toužil po návratu domů, ale až nepokoje na Pražské univerzitě vedly k uvolnění postu profesora fyziologie. A tak jsem byl v listopadu 1849 jmenován profesorem fyziologie na Pražské univerzitě. I v Praze jsem stál u zrodu fyziologického ústavu. Do českých zemí jsem se již vracel jako světoznámý vědec. Velkou část své vědecké práce jsem věnoval zejména studiu vjemů. Mnoho ze svých poznatků jsem pozoroval na sobě samém.
Při své habilitační práci jsem popsal základní typy papilárních línií na prstech lidské ruky, které položily základ daktyloskopii. Až do roku 1990 byla tato metoda tou nejspolehlivější, jež byla schopna usvědčit pachatele trestných činů. Ve své disertační práci jsem se zabýval subjektivními vjemy oka za různých situací. Položil jsem základy objektivnímu vyšetření očního prostředí, ze kterého mí nástupci vychází dodnes. Zkoumal jsem také srdce a objevil jsem vlákna v komorách srdečního svalu, která jsou po mně pojmenována Purkinova vlákna. Při pozorování jsem narazil na zajímavé buňky v mozečku, konkrétně v prostřední vrstvě kortexu, které také stále nesou mé jméno, tedy Purkinovy buňky. Jsem považován za zakladatele takzvané buněčné teorie, která považuje buňku za základní stavební prvek všech živých organismů. Vždy jsem vnímal člověka jako komplexní živý organismus, který je tvořen mnoha systémy, které právě dohromady utváří celistvý organismus schopný života. Až do konce svých dní jsem se snažil být energickým člověkem. Působil jsem nejenom jako přednášející na univerzitě v Praze, angažoval jsem se též jako politik v České zemské radě, kde jsem hájil práva Čechů a jejich jazyka. Stál jsem u zrodu vědeckých časopisů Krok a Živa. Udržoval jsem vztahy s předními buditeli českého národa Josefem Jungmannem, Boženou Němcovou a dalšími. Podporoval jsem myšlenku zrodu Sokola, Hlaholu a Českého spolku lékařů. Na sklonku mého života se mi dostalo významných ocenění. Byl jsem jmenován rytířem řádu svatého Vladimíra, vyznamenán pruským řádem Červeného orla a také rakouským Leopoldovým řádem. Dne 28. července roku 1869 v Praze ve Spálené ulici v prostorách mého fyziologického ústavu jsem však po dlouhé nemoci vydechl naposledy. Doufám, že jsem nežil nadarmo a zanechal jsem vám poznání, které je a bylo základem dalších objevů a posunulo lidstvo o krůček dál. Žijte dlouze, blaze a moudře užívejte má poznání.